Milé děti, milí rodiče, milí učitelé a všichni příznivci hudby. Vítám vás v druhém dílu Zoologické zahrady, tedy v novém sešitu Simply Happy Zoo 2. Po úspěšném prvním dílu jsem se rozhodla k napsání dalších 19 skladbiček pro solový akordeon a akordeonové duo. Potkáme například ledního medvěda, který se schovává ve sněhu, divokou kočku, která se převlékla na karneval za koblížek, a vydáme se také na hokejový zápas. Skladbičky budou v nejrůznějších stylech, nově si zahrajeme jazz a také si zaimprovizujeme, a teď už vzhůru na výlet do zoologické zahrady číslo 2. Thank you.